Tak jdeme na to, první zápas v Goldu. Kamera hned bude. Chytil jsem předtím, tyjo, v tom promout zápase jsem chytil i dobrýho toho, dobrýho, no, jak se mu nadává, supporta, že fakt jako hrál dobře takticky, to hrál, bylo to dobrá hra. Teď už jenom udržet se hlavně v tom goldu taky. Ty vole, no. Kdo by jí zabanoval? Ej, kokot. Guilty for no agony. Jo jo, jsem rád, že mám konečně ten gold, ty vole. Konečně se trošku poštěstilo. Tak jo, jdeme na to. Welcome to Wild Rift. Ty teda nemám postavu, kterou mám rád, ale máme tam zase Morganu, ta by mohla být OP, pokud ten frér za ní umí. Teď je před náma každopádně ta těžší cesta. No, tak to rozhodně ne. Kéž by to tak fungovalo. Under attack.
1-0. Já nevím, kde ho zabil. A jaký lence to bylo, nevím, co si. Jsem vině, jak dodává ty věci, ale... Začala trošku jungle válka. Attack the dragon. Attack the dragon. The middle turret is under attack the dragon. Enemy slain. Attack the dragon. To chce vyřídit jako první. Zatím se myslím, že nehrajeme nejhůř. I do what I must.
Nemám čas, tak mám. Já nevím, kde oni můžou být, kurva. Mám trošku strach. To něj je nahoře. To teda na medu. To mu měl zablokovat, já jsem debil. To musíš rychle katnout a přeskočit. Jako chcípla mu věž, ano, to je dobrá zpráva. Blbá zpráva je, že zbytečně za mě získal kill. Ty vole, on... You have been slain. Turret lost. On my way. Attack the dragon. Top turret is under attack. Double kill. Enemy slain. Attack the dragon. No, ještě na něm nemá oživování, ty vole. Takovou tu sračku. Tak mi řekněte já. A nebo on udělal ten svůj takový ten skurvený jump dřív, než jsem ho trefil, takže trochu přežil. Vyzerá. Ale dělej to. A přestaňte furt označovat za kretény. Měl, ale vyšlo to.
Předtím to vyšlo, vole, Masterovi, teď to vyšlo mě. To to teď už ne. A už dostávají. Jsem se trošku bál už, jo. Engage. On my way. Beware a man with nothing to lose. Haha, vzal jsem ho. Teď mě týmák nesnáší. Sice nebudu u toho, ale je to win. Ale serte na draka, vole, teď už to pušněte. Hotovo, i když tam vleze, nemá šanci. Nice. Ua. Dobrý. My arrows always. Kolik je? Ještě jednu dáme. No ale jenom na mobilu to umím, vole. Na počítači jsem levej, vole, jak svině. Ty vole, no dát platinu, to by už byl, ty vole, taky dobrý magor, vole, to jako jsem v životě nikde takhle vysoko nebyl, v žádný hře, jo. To je pak po platině. No já jsem zvědavý, kam to tuhle sezónu dotáhnu, tak kdy ona končí sezóna? Jak dlouho ještě ona bude?
things are made to be broken. Like buildings. Or people. Okay. Tak jdeme na to. Miss Fortune a Malfight, nejspíš. No, ale to je klasický líč, ne? Ten, nebo ne, mobilní nemá 11. sezónu už, ne? You are on the mirrored side. Takhle krátký ty sezóny, tak by to teoreticky možná vycházelo. Minions have spawned. Přijdu se podívat, ale nebudu streamovat, protože na 10. vyrážím směr práce. Morální dokonce, jo, ty vole, on je i jiný než normální a mobilní, tak je ještě nějaký morální League of Legends. Možná, že bychom mohli kouknout tady ještě s chatem, ty vole, na ten závod, no. Vás pomluvit, závodníky. Ne, ne! To prdele. Tak tohle bude hard zápas. Už máš volant, jo, tak to bude prdel, vole, umíš na něm. Top turret is under attack. Thank you.
Dobré, dobré, dobré. Možná se to začíná otáčet v náš prospěch. Je, ono jako začne být hodně dobrá. Enemy slain. Top turret is under attack. On my way. Já asi taky ne, ale jako pentu jsem asi nedal taky. Ten malfight je dobrý hůl. Ne, teď mě dál ty vole vůl. Hlavně, že o něm říkám, že je to vůl. Teď nám padne věž, no. Kurva. Oni budou chtít zatlačit na tu věž, jo. Já to musím zkusit ubránit. Yes! Jo, jako ten malfight je low. Thank you.
Jo, myslím, že začínáme tu hru těžce otáčet. Ojojoj, potřebuju health. Nechali mě v tom trošku teda teď jako, který. Pojďme. Nemůžeme prohrát tohle. Náhodou. Jo, ty frakci. Já musím do hajku, sorry. No tak to je jasný, že to využijou, že jo. Middle turret is under attack. Turret lost. No. On my way. No to je hajzl, to není možný. To je taková svině. Kurva, chytili mě, chytili mě! Ale bude hodně ošklivý tvrzení, když řeknu, že ale trošku ten tým tahám. Has slain the dragon.
enemy slain. Attack the Nexus. On my way. Attack Baron. Retreat from Baron. Retreat from Baron. Into the detection, měli jsme ho vzít. Enemy turret destroyed. Jo, já jí trefil. Pamatujte se jako dva trošku. 27 kg a já 114. Ne, to je... Bríky. To bosserem. The Elder Dragon.
No, máme našlápnuto. Five win streak. Bereme věci. To pak všechno otevřem. Brenda taky dobrá posvojená, každou druhou hru mi ho někdo zabanuje. Nevím, já Brenda moc nehraju. Hele, čete, pro dnešek to stačí, já bohužel prostě musím do práce. Takže zase zítra zahrajeme, dáme nějaký postupy a zkusíme tyhle třeba zaútočit na platinku, ne? Zítra se na vás těším a mějte se krásně, čet. Čau.